Již po třetí měli mladí muzikanti možnost předvést své umění na soutěži školních kapel Žibřidická žabka 2015. Domácí muzikanti po školáci zahráli směs českých hitů a nejen oni vystoupili na žabce již po několikáté. Vidím, že to prostě má stoupající úroveň, že ty kapely na sobě pracují. Byly tam různé změny v počtech nebo i v nástrojovém obsazení, ale vždycky to bylo ku prospěchu věci. A ty kapely prostě opravdu je vidět, že je to motivovalo, ta účast tady. Někteří jednotlivci byli oceněni, takže i ty to motivovalo k té větší práci. Do Žibředic se vrátily i žalhostické fidorky, které se nezalekly zahraničních skladeb, či piškvorky ze Stráže pod Ralskem s převážně folkovým setem. Zástupce libereckých základních uměleckých škol tvořili stejně jako loni countryový Grasshoppers 2 a stylově sjednocené křížely. Bigbandovou produkci ozvláštnili křížely i vlastními texty. O autorskou tvorbu se s publikem podělila i punková formace Oxid, nástupce kapely Grove Street z českého dubu. Až z Brna se přijala utkat skupina Todikec s rockovou show, která rozpohybovala celou tělocvičnu. V závěru akce došlo na zasedání poroty, jež ocenila zpěvačky Todikec a Skřížal, jako třetí talent vybrala houslistku od Grasshoppers 2. Novinkou letošního ročníku bylo divácké hlasování, které vyzdvihlo výkon kapely Oxid. Uznání ale zaslouží všichni zúčastnění, kteří sebrali odvahu a šli do svého výkonu naplno. Udělat chybu i při tom nejdůležitějším vystoupení není vůbec nic špatného. Koukáme na ty hokeje, fotbaly, tam se ty chyby dělají, tam se dokonce i fauluje. To v té muzice není, aby tady někdo vykopl někomu kytaru z ruky. Udělám-li chybu, přejdu ji, obecenstvo ji rádo odpustí, pokud mu nabídnete svůj úsměv, svoje nasazení, nějakou tu akci a prostě a pěknou písničku.